Moje bezprostřední reakce, se první myslela, že mě zvete do publika. Já jsem, mě to jako nenapadlo, tak mě to velmi potěšilo potom. Já doufám, že jenom na hezký věci. Ale asi teda kvůli té mojí jako kariéře a ta změna té kariéry z modelky na, do financí, tak předpokládám vám, že se budeme bavit o tom trochu. Na co bych se zeptala jeho? Jako to ještě 11 let pořád baví, jo? Že mu to takhle jde, že na to má pořád energii. No 11 let možná díl. Asi na to, protože to jako potřebuje hlavně i tu inspiraci a energii a pohotovost. To obdivuju. Zatím ne, ale myslím si, že jak se tady potom posadím, tak budu chvíli koktat. Ale teď je to zatím v pohodě. Děkuju moc.